Já vás srdečně zdravím a vítám vás u zlatého kartopádu s Rajneeshem Pranapaty. A i tentokrát budu ve zlatém kartopádu používat k výkladu karty Anděle hvězdného Avalonu, což je můj výtvor, dá se zakoupit na The Gamecrafter. Odkaz je v popisku videa níže. No a ve zlatém kartopádu se pomocí Andělu hvězdného Avalonu díváme na to, co je takovým chytákem pro nadcházející období. Tady podíváme se na tu andělskou energii trochu z jiné strany. No a já už to nebudu natahovat a jdu zamíchat karty a vytáhnout tu, která je pro nás teď nejslibnější. Tak se na to mrknem. Tahle mi zůstala v ruce. Vyda ho. Je to Damagáš. A Damagáš říká: tvé vyšší vědomí v tobě otevírá prostor pro zdravé sebehodnocení. Vede tě k uvědomění si obsáhlosti přítomného okamžiku. Rozprostři se ve svém vnitřním míru a nebo k němu nalezni cestu. Blesk vědomí tě přivede k prozření. No a mě teď chodí, když to čtu, že ten chyták je, že věříme, že nějaký blesk vědomí nás přivede k tomu prozření, ale teď bude mnohem, mnohem víc důležitější vytvářet ten prostor pro to, aby se v nás mohl tvořit ten vnitřní mír. A to, co já tam cítím, je, a možná je to i proto, že anděle hvězdného Avalonu jsou napojeni na draky, že potřebujeme využít dračí sílu, dračí energii k tomu, abychom rozpustili naše vzteky. A abychom je mohli rozpustit, potřebujeme je nejdřív identifikovat. A právě ty vzteky jsou takovými bločky, které nám zabraňují procítit vnitřní mír. My možná čekáme skutečně na to, že nějaký blesk vědomí nás přivede k prozření, ale maximálně ten blesk osvítí to, že v našem nitru jsou věci, které máme nespracované, nebo spíš nemáme je v úrovni našeho vědomí. A chodí mi připustit si, že jsem v tuto chvíli naštvaný a připustit to sám před sebou. A když se mě někdo zeptá, připustit i to před tím druhým člověkem. Teď jsem opravdu naštvaný, teď jsem opravdu vzteklý a nevím proč. Třeba už jenom toto je ten počáteční krok. A já mohu vést svůj vnitřní dialog právě s tím vztekem a můžu zjišťovat, čeho se ten vztek týká. Možná zjistíte, že jste si přáli pro sebe víc pozornosti. Třeba jste ve společnosti, kde si vás nikdo nevšímá. Protože si vás někdo nevšímá, začíná ve vás vzrůstat vztek. Možná zjistíte, že se opravdu hněvá vaše vnitřní dítě, které nedostává tu potřebnou péči, přestože nikdo nemá tu povinnost vám věnovat tu péči, ale může mít laskavé srdce a může vám ji věnovat. Potom ale potřebuje vědět, co vy chcete. A my máme tendenci se zlobit na ty druhé lidi a ten moment, kdy si sami neuvědomujeme, co se uvnitř nás děje a co sami potřebujeme. A čekáme, že to ta druhá strana zjistí. Takže ten blesk vědomí nás sice nepřivede k prozření, to čekání na to, že se tak stane, a bude teď liché, teď bude hodně důležitá vnitřní introspekce. Hodně velká upřímnost sama k sobě. Ono to není špatně, že potřebujete pozornost. Ono není špatně to, že vaše vnitřní dítě se ozývá. Ale vy sami tomu můžete ten prostor dát. Vy sami mu můžete dát tu pozornost a ono se pak sklidní. Někdy v nás rostou ty vzteky právě proto, že ani sami si neumíme dát tu láskyplnou pozornost. Takže je to v podstatě o tom dát sebe na první místo. Tím, že sám sebe dám na první místo, tím dávám pozornost sám sobě, dávám sobě lásku, péči
A už se tam nepotřebují kupit další vzteky, protože vnitřní dítě zjistilo, že o něm víme. A pak už není vlastně důvod pokračovat v tom zlobení se dál a není potřeba hledat viníka toho, a proč se to děje. Protože ať chceme nebo ne, tak první, v čem my zabodujeme, je to, že se spojíme s nějakou vzpomínkou, která pravděpodobně vyvolala náš vztek. Takže se vrátíme do uplynulého týdne, vybereme tu událost, která nás nahněvala a teď ji spojíme s tím, co aktuálně cítíme. Možná je to nějaká částečka, která je s tím spojená. Možná, že zjistíte, že v té částečce je něco podobného. Možná někdo jiný pro změnu potřeboval pozornost, potřeboval péči, přenesl to na vás a vy se zlobíte, že jste mu to dali a on si toho neváží. Vidíte tam tu podobnost? A teď vaše vnitřní dítě se ozývá, někdo jiný to neví a vy se na něj zlobíte. Takže zdá se, že ten damagáž a něj bude teď hodně důležitá ta zralost, to klíčové slovo, protože pokud jsme zralí, dokážeme vnitřně prozřít, dokážeme vyjasnit to, proč se cítíme tím, že tam upřeme ten svůj vnitřní zrak. Tvé vyšší vědomí v tobě otevírá prostor pro zdravé sebehodnocení. Chodí mi, že se můžete cítit ku podivu i vinni za to, že potřebujete tolik pozornosti a lásky, což taky není cíl. To nám ten damagáž říká. Zdravé sebehodnocení může být právě i připuštění toho, že potřebuju cítit lásku, pozornost, péči. I to je součástí mého zdravého sebehodnocení. To, že mám nějaký ideál, to je jedna věc. A druhá věc je, že já nemusím být 100% obrazem svého ideálu. Já nemusím být vždycky nad věcí. Já nemusím mít vždycky duchovní úhle pohledu. Já nemusím být ten, kdo žije své mistrovské já 24 hodin denně. Ne, můžu mít okamžiky, kdy se cítím úplně osamoceně. Tak to mějte na zřeteli. Vede tě k uvědomění si obsáhlosti přítomného okamžiku. A co když ne? Co když mě to k žádnému uvědomění nevede? Co když mě to nevede k uvědomění si zrovna toho přítomného okamžiku? Chodí mi pod tím, že jsou různé ezoterické, řekněme, poučky. Moc přítomného okamžiku. A my si je nepamatujeme. My je nějakým způsobem zjednodušíme. A pak je zjednodušeně chceme přenést na to, co se nám děje. A nefunguje nám to. Takže možná uvolnění přinese i to, když nebudeme aplikovat na svůj život duchovní poučky, které jsme si dobře nezapamatovali, anebo jsme je uchopili tak nějak po svém. Já myslím, že takhle to stačí. Budu se těšit na viděnou příště v dalším Zlatém kartopáru. Mějte se krásně. Miluji vás z celého svého srdce. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí. A jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí. Když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat.
Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechcete vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv.